Nacházíme se v kinosále Bratimov, kde probíhá momentálně závěrečná přehlídka základních škol, které se účastnili projektu, který jsme nazvali Projektová výuka se zaměřením na vědomosti o našem regionu. Tento projekt navazuje na letitou a úspěšnou vědomostní soutěž Křížem krážem Slezskou bránou. Region Slezská brána jako dobrovolný svazek obcí již od roku 2010 pořádá vědomostní soutěž pro základní školy. Když jsme se zamýšleli s projektovým manažerem Slezské brány, panem inženýrem Miskem, a paní ředitelkou základní školy Bratimov, Pelikánovou, a paní ředitelkou SVČ Bratimov, paní Evrlou, tak jsme si položili otázku, jakým způsobem bychom mohli navázat na zmíněnou letitou vědomostní soutěž a zároveň modernizovat. Protože to byl určitý pokus, jak změnit ten přístup z klasického kvízu o klasických znalostech, kolik kdo je obyvatel a kde je jaká památka, na přístup, který se snaží řešit konkrétní problém obce, který může mít pro ní význam, když bude vyřešen. Každým rokem je pověřováno pořádáním této soutěže Středisko volného času v Bratimově. Organizace takovýchto akcí je pro Středisko volného času v podstatě každodenní prací. Proto uspořádat takovouto soutěž má svá úskalí a není to úplně jednoduché a vzhledem k tomu, že jsme na tyto aktivity zvyklí a máme sehraný tým zaměstnanců, tak není problém takovouto soutěž zorganizovat. Ukázalo se, že pod dobrým vedením učitelů, ale i pod zapojením aspoň některých projektů, třeba i vedení obce nebo u jiných projektů odborníků, ty děti najednou žily tím, co se reálně v jejich obci děje nebo má dít a asi si z toho odnesou tím pádem pro svůj praktický život daleko potřebnější informace než z té klasické výuky. Tak já bych tam nejvíc chtěla s tím skatepark. Já nejsem golf, takže máme na to asi každý jiný názor. Já bych asi nejradši chtěla ping-pong. Já disc golf. Zúčastnilo se celkem 6 škol a bylo v tom 8 soutěžních družstev, protože každá škola měla příležitost vyslat 2 soutěžní družstva, jedno za 5. třídu a druhé za 8. třídu. Pokud šlo o vyhodnocení těch projektů, tak to bylo poměrně těžké, protože opravdu každý projekt něco přinesl a nakonec jsme se ale shodli a tím hodnotícím kritériem byla potom komplexnost více pohledů. Vyhráli té 8. třídy žáci z základní školy v Sedlišti a u té 5. třídy děti ze základní školy v Řepišti. Jsem rád, že jsme vyhráli, co dobu jsem improvizoval. Já jsem nevím, tak pyšná dětka, boží. Takže ta podstata je v tom cíli znát region a snažit se v něm víceméně být aktivní, vlastně se v něm cítit dobře, o tom je v podstatě nakonec kvalita života a tam může začínat i u těch dětí školního věku.